Opět se na nás obrátili zoufalí rodiče, tentokrát mladého Jakuba. Všecko, v čem jsi byl dobrý, hodí za hlavu. Proč, prosím tě, Kubo? Jejich syn přestal komunikovat nejen s nimi, ale s celým okolím. Víte, že ho znáte velmi málo. Odešel prásknout dveřma a od té doby je vyměněný. Doufal jsem, že ho miluje. Moje vlastní máma by zablokla dveře před nosem. Co je příčinou jeho chování? Já přece nepotřebuji detektorži k tomu, abych věděl, že mi lžou. Dozvíte se v dnešních nebezpečných vztazích. Elišku. Tady nikdo nic. Přivítejme společně Elišku a Arnošta. Já vás zdravím. Zdravím vás moc. Já asi půjdu blíž k vám teďka, přece jenom. Vy se k sobě tak hezky jakože tetelíte, nemůžu najít jiný výraz, vypadáte hrozně spokojeně, šťastně. Po tom hezkém úvodu, idylickém úvodu, kdy manželé spolu fungují, je nutno říci a zopakovat to, co jsem říkal na samém začátku, že se na mě prostřednictvím sociálních sítí obrátili dva zoufalí rodiče a chcete, aby jsme s naším týmem pomohli najít pravdu ve vašem, já si troufám říct, zoufalství. Kdo se toho ujme, abyste nám vysvětlili, o co vlastně jde v souvislosti s mladým Jakubem? No, my máme syna Jakuba, což je vlastně fantastický syn. Vždycky se mu dařilo ve škole, ve sportu. Všichni ho chválili, naši známí, všichni byli v podstatě nadšení z něho a na to, jak nám to doma funguje. A tak to bylo pořád, než... No, jenomže teďka vlastně najednou prostě Jakub ze dne na den přijde ze školy, zavře se u sebe v pokojíčku, čte, nebo já nevím, co vlastně tam dělá. S náma se baví jenom, když se přijde najíst a když se zeptáme teda, jak se má, nebo jestli ho něco netrápí, tak bouchne, třískne dveřma a zase se zavře do pokojíčku a nic se nedovíme. Kolik je vlastně vašemu Jakubovi? 17. 17 roku mu je. Já si to neodpustím. Je to přece jenom věk puberty. Člověk vnímá věci v životě, které kolem něho přichází úplně rozdílně. Zkoušeli jste s ním mluvit třeba o holkách nebo o jasně. Tom, jaký by mohl být, co by mu mohlo chybět? Tak. No, určitě jsme zkoušeli všechno. Samozřejmě komunikovat pořád. Vždycky to tak u nás fungovalo. On se Liškou si povídal o svých láskách, od jak živa. Já jsem s ním komunikoval, byli jsme kamarádi. Že holky se řešily a nemyslím si, že spousta maminek řeší se svými syny právě ty lásky a s kým chodí a jestli by tohle bylo fajn, kdyby udělal. Maminky to dělají s holkama, to je pravda víc. A tatínkové zase s klukama. Mě jinak, no. Ale... Ono to zvláštní chování patří k tomu věku, to je jasný. Co je zvláštní a nemůžeme to vyřešit, je to, že ze dne na den se změnil o 180 stupňů. Jestli se říká ze dne na den, to jako myslíte opravdu tak, že teďka budu říkat, ve čtvrtek byl normální, komunikoval a v pátek najednou nepromluvil? No, vlastně i tak by se to dalo přesně říct, no, protože vlastně přišel ze školy, přišel hodně pozdě, neměl ani trénink, ani žádný kroužek, nic a tak jsem se ptala, Kubo, co se stalo, proč jdeš pozdě, tak na mě jenom vzíral, tak jsem jako změřil. Odešel prásknout dveřma a od té doby je vyměněný. Tam není vzdor, tam je no, žádná komunikace, vypadá jak omámenej, on se potácí a jakoby ani, ne že nemluví, on ani nevnímá to, co mu říkáme vlastně. Jakoby mě byl v nějakým jiným svým světě, no. Víte, já teďka použiju možná takový hloupý příměr, ale jestliže říkáte, že najednou je apatický, že nastoupila letargie, navíc říkáte, že přestal komunikovat, napadá mě samozřejmě to, co asi napadá mnohé diváky, to jsou drogy. No. Asi ne, tomu bych nechtěl věřit. Rodiče protože... si to ale nikdy nepřipouští. Arnošte, teď víte, kolikrát to bylo tak, že prostě rodiče jsou hodně vzdělaní, myslí si, že s dítětem komunikují, že ho znají do detailů a najednou je to prostě úplně jinak. Stát se může všechno, ale že by
zrovna Kuba spadnul do drog, to kamarádi, se mi nezdá. Kamarádi, party, špatní lidi, vliv. To on se nikde takhle v takové společnosti nevyskytuje. Nebo nevíme o tom, že by se vyskytoval, takže snad ne, pro boha. My už jsme byli tak zoufalí právě proto, že jsme šli sem, protože už neznáme žádné řešení, jak se posunout v tomhle pro nás hrozně důležitý věcí. No. Já si to hrozně vážím. Samozřejmě už dopředu musím říct, že ne vždycky se nám podaří věci rozuzlit. Ono to záleží na mnoha okolnostech, které vlastně my se dozvíme postupně. Ale zase, váš Jakub určitě má spoustu přátel, kamarádů, má lidi kolem sebe, příbuzný. K ním se chová stejně? Nebo zkoušeli jste se ptát? Já jsem se byla ptát ve škole kantorů, tam je to samý. Kamarádu nekomunikuje. Ze dne na den přestal komunikovat prostě se všem. Absolutní ztráta schopnosti s někým se vůbec bavit, stýkat. Není to jen doma, je to všude. Je to i kamarádi ve škole, učitele. Jeho trenér říkal, že v podstatě, když přijde na trénink, tak jako by tam nebyl, jak jsem vám říkal. Aha. Nebo nepřijde. Jakože vůbec, jakože vynechá trénink. No, teď vynechal nějaký trénink a když se ho ptám, co se stalo, nemluví. On se mnou prostě nemluví. Neskoušeli jste, já vím, že se to nedělá, nedělá se to v mnoha rodinách, ale třeba vejít do jeho pokoje, přijít věcem na kloub? Samozřejmě, že člověk tam vejde, když je tam Jakub, tak samozřejmě se zaklepáním. Žádné přeparovky se u nás nekonají, protože každý má právo na svůj soukromý prostor, každý má právo na své tajemství, na své hájemství. Takže já bych si nikdy neodpustila, kdybych Jakubovi lezla do věcí, protože na druhou stranu, kdyby mi kdokoliv se podíval do mých věcí, do mobilu, tak s ním nebudu tak mluvit. Komunikovat, nebudu s ním mluvit. Byla prostě to je, no samozřejmě, že jo. Víte, já myslím, že toto je věc, která si zaslouží uznání. Mně se to hrozně líbí, když to říkají rodiče, když respektují i svoje děti. Přesto všechno, jak už jsem říkal, náš tým se vždycky snaží najít něco navíc. Někdy se to podaří, někdy se to nepodaří. My jsme alespoň vyhledali kamarády od Jakuba. Kamarády, kamarádky. Musím říct, že je zajímavý a to nás zarazilo, že z těch kamarádů nikdo nechtěl přijít, nikdo nechtěl o Jakubovi mluvit, což bylo hrozně zajímavý v tom smyslu, to, co vy říkáte, že byl takový oblíbený, veselý, komunikativní, ale našli jsme jednoho. Je to Honza. Honzo, zdravím tě. Já tě zdravím. Ahoj. Máš mikrofon, prosím. Já jsem moc rád, že jsi přišel. Nevím, jestli je to odvážný kousek, ale přesto všechno. Jakub, ty s ním chodíš do školy, sedíte spolu v lavici. Tady jsi slyšel, co říká maminka s tatínkem? Tak přesně, jako já to můžu jenom potvrdit, tak jak to řekli sami. Prostě Kuba se změnil prostě ze dne na den a přestal komunikovat. To znamená, že i s tebou přestal komunikovat? Jo, on tam šlo spíš o to, že Kuba byl i několik dní úplně ticho, prostě když ho vyvolala. Ticho, jako paní učitelka ho vyvolá nebo paní profesorka. A on mlčel. A on prostě mlčel, neřekl ani slovo, co bylo zvláštní. Prostě on byl vždycky oblíbený i mezi holkama prostě ve třídě, ale tak, jak řekli jeho rodiče, prostě ze dne na den a ta změna byla fakt razantní. Ty jsi teďka říkal holky. Víš, kluci si kolikrát řeknou mezi sebou úplně jiné věci, než se říkají doma mamince a tatínkovi. Není v tom nějaká holka? Není zamilovaný třeba? Jakub se uzavřel do sebe a nechce s nikým mluvit. Vědí jeho kamarádi, o co jde? Ví víc než ti ostatní. Tak, teď to chci On říct. Je právě mimořádný v tomhletom. Počkej, Honzo. Ale co před náma tajíš, prosím? Honzo, nebo je v tom něco jiné? On by byl schopen možná i redukovat efedrin. Vy jste ho teoreticky naučil, jak se vaří droga. On se to naučil ne ve školní látce, on se to naučil sám svou pílí. Jde o drogovou závislost. Baví tě chemie? Jsmaria, baví mě chemie? No. Nevím, proč by mě neměla bavit. Dozvíte se už za chvíli v nebezpečných vztazích.
Kluci si kolikrát řeknou mezi sebou úplně jiné věci, než se říkají doma mamince a tatínkovi. Není v tom nějaká holka, není zamilovaný třeba? Jako já jsem s ním fakt zkoušel navázat komunikaci, jo. Vždycky jsme byli prostě fakt kámoši, sedíme spolu, všechno to bylo super, ale ze dne na den, jo, nemluvil se mnou vůbec, jako nešlo jenom o mě, šlo o spoustu dalších spolužáků, učitelů, s nikým nechtěl mluvit, vůbec prostě, netuším. Ale Honzo, ale neříkej mi jednu věc, že když jste nejlepší kamarádi, že ti neřekl, nebo nenaznačil aspoň, kde je nějaký problém. Tohle mi netvrď, prosím. Neřekl, fakt mi vůbec nic neřekl, kdyby mi to řekl, tak bych to tady řekl, ale neřekl mi vůbec no, tak nic. Tak víš aspoň s kým třeba tráví čas, nebo když nebyl na tréninku, tak přece víš, ne? No a teď on nechodil ani na tréninky, jo, prostě teď prostě tato období, které bylo, tak on ani nechodil na ty tréninky, vůbec nebyl jako s okolím v kontaktu. Vůbec. Když jste si nejblíž, tak neříkej, že nevíš aspoň trošku něco víc než my. No nevím vůbec nic, pokud bych to věděl, tak to samozřejmě řeknu, ale... Počkej, ale Honzo, co před náma tajíš, prosím? Honzo, no já no, teďka... Okay. To snad myslíte jako vážně. Jako schováváš nějaký problém, který... Ne, já teďka se, Honzo, musím zasat trošku toho, co už maminka naznačila. My, když jsme spolu mluvili, já nevím, jestli to má nějaký význam, ale před natáčení pořadu, ty jsi mi říkal, že Jakub pracuje na nějakým projektu. Tak a Kuba na něčem ano, Kuba na něčem pracoval, zmínil se mi o tom, to nevím, prostě... A čeho se to týkalo třeba? To vůbec netuším, my jsme v té době, když ten projekt, když mi řekl, že na něčem pracuje, tak my jsme se v té době měli připravovat prostě na jeden předmět do školy. A tak jsem si prostě myslel, neskoumal jsem to do detailů, myslel jsem si, že jo, OK, tak prostě on si něco připravuje na ten daný projekt, ale ve výsledku se na to ani nepřihlásil, neřekl vůbec nic o tom projektu, který dělá, takže vůbec netuším, s čím to mohlo souviset. Aha. A vy o tom projektu třeba něco víte, jako že by se Kuba připravoval na nějaký projekt? On byl vždycky aktivní, jezdil na olympiády a tak dál, ale že by teď pracoval na nějakém projektu, to slyším poprvé. Vlastně doma má malou laboratoř, kde si zkouší věci, vlastně co dělali ve škole, nebo si zkouší znova ověřovat věci. Jestli chápu dobře, jsou to ty chemické záležitosti. Chemický. Jeho strašně baví chemie, takže jako když dostal dvojku z písemky z chemie, tak to byla národní tragédie. Protože to byl to byl 2 dny v depresi a jako ježišmarja dvojka. Co já bych dala za dvojku z chemie? To je velký koníček. Mezi náma nebudu se ptát. Nebudu se nikoho ptát, jak je na tom s chemií, protože chemie a fyzika ani pro mě není úplně ten nejlepší z oborů. Přesto všechno, to, co tady slyšíte, že na druhé straně ani se svými spolužáky, s Honzou, se svým kamarádem nekomunikuje, tak je opravdu takové hodně zarážející, tajuplné, smutné. My jsme v tom šli zase o kousíček dál, protože na jedné straně samozřejmě jsou přátelé. Já teďka vůbec se, Honzo, nechci dotknout tebe, že by si nám neříkal pravdu. Ale někdy ten svět dětí nebo mladých lidí je jiný než svět dospělí a dospělí to mohou vnímat úplně jinak. My jsme se vypravili na školu a našli jsme tam naprosto bezvadného pana profesora, který na té škole je strašně dlouho. Ostatně on nám to asi řekne sám, protože má ke Kubovi hodně blízko. Pan profesor Mrázek. Pane profesore, dobrý den. Dobrý den, pojďte. Moc si toho vážím. Pojďte se posadit. To je pan profesor. My se známe ze schůzek. Tak, pane profesore. Chemie. Pro nás, my jsme se shodli, je to úplně fantasmagorie. Chemie je jedna ale záležitost celého toho našeho povídání. Jakub, ten mě zajímá ze všeho nejvíc. Jaký je Jakub? Jakub byl vynikající, opravdu mimořádný student. Víte, málo kdy se najde člověk, který se tak hluboce zajímá o problém věci, přijít na podstatu věci. Žáci se učí poučky, vzorce, všechno možné, ale málo kdy chápou tu podstatu. Kdežto Jakub, ten se připravuje, ten se zahloubává nad každým problémem, tak dokud ten princip nepochopí. A pak teda může pochopitelně stavět dál na tom, na ty nadstavby dělat a prostě dává si ty věci do souvislostí a potom jinými slovy, ví víc než ti ostatní. Tak, teď to chci on říct. Je právě mimořádný v tomhletom, nebo spíš byl, bohužel. Teďka říkáte, už po druhé jste to řekl. Slovíčko byl, Jakub byl. Já nevím, ztratil najednou zájem. Ale
Jak může kluk, mladý kluk, najednou ztratit zájem o obor, který miluje? Doufal jsem, že ho miluje. Najednou prostě nemá, ale on nemá zájem ani o školu jako takovou. On nemá zájem o spolužáky, o nikoho. Najednou je jiný. Teď mi řekněte, když mladý kluk rozumí chemii, když je prostě úplně na obrovské úrovni nad svými spolužáky. Já jsem tady bohužel vyřkl věc, která se říká těžce, navíc se ještě hůř poslouchá. Drogy. Jako, co chcete vědět ode mě? Chci vědět, jestli vás třeba nenapadlo, že by se Jakub chytl špatné party, že by třeba mohl začít brát drogy. Jak by mě to mohlo napadnout? Já s ním nejsem, že jo? A pokud se týká chemie našeho společného zájmu, ano, s Jakubem, v životě by mě to nenapadlo. Nenapadlo by mě. Ne. No počkejte, půjdu. Pane profesore, když měl přece přístup k všemožným látkám, já teda nerozumím veškerým těm látkám, ale z toho asi, uměl by z toho náš syn vyrobit drogu? Ale mohl si brát nějaké látky? Ne, to si zase, nemůžete si to představovat takhle. Lidi si myslí, že si někdo veme někde drogu, doma si postaví výrobnu a uvaří pervitin nebo nějakou jinou drogu a začne to prodávat a je z něj milionář, takhle to nefunguje. Jakub prostě neměl příležitost k tomuhle. Já jsem si vždycky myslel, že bude pracovat ve výzkumu, že se uplatní v tomhletom oboru. Sice u nás s tou vědou je to všelijaký, ale já si myslím, že by mohl v tomhletom oboru pracovat jenom, kdyby chtěl. Kdyby to bylo někde v Rakousku nebo v Německu, ano, tak pracuje tam hned. Souhlasím, to... protože tam jsou úplně jiné, ano, možnosti. A on než je u nás. Výborný. Byl. Víte, na jedné straně je to hrozně hezká pochvala Jakuba v tom, že je vlastně výborný student. Zasloužil si je. Vy jste teda říkal, ten minulý čas, já si myslím, že pořád takový je, akorát se něco někde stalo. Ale kde? Nenapadá vás vůbec nic? Tady už to padlo. Nestalo se něco právě třeba v té chemické laboratoři u vás. Mě pořád, já mám pořád pocit, že si tam něco musel vzít, že omámenej. Ne, to se opravdu pletete. Představte si, že by se tam mně ztratil třeba jenom gram nějaký chemikálie. Vždyť já si to musím hlídat, já jsem za to zodpovědný. Mm-hmm. To se nemůže stát. Já vím, pane profesore, ale dobře, laboratoř, zase to vezmu laicky, tak jak ještě já jsem kdysi chodil do školy, to byly úplně jiné laboratoře jako teď. Přece jenom, když tam má člověk přístup a přece jenom, když má ty vědomosti, tak už má blíž k tomu, aby... A vy jste říkal, Jakub ty souvislosti chápal daleko lépe, aby si ty látky sehnal a třeba využil tu laboratoř k tomu, že když vám pomáhala uklízet a podobně, aby tam něco udělal. Jako, jde to vůbec? Já jako, vám technicky? Rozumím. Já vám rozumím. Teoreticky. Sledujete příběh Jakuba, který odmítá komunikovat se svým okolím. Ve škole se to naučil. Počkejte, ve škole se naučil vyrábět perník. A zeptejte se Honzy, jestli jsem je učil vařit pervitin. Vyrábí Jakub doma tajně drogy? Pan profesor připustil, že má tolik znalostí, že by to dokázal. Tak máte jistou zodpovědnost za to, co se mu potom v životě stane. Do pořadu nakonec přijal pozvání sám Jakub. Chceme pomoci. Já nemám zájem o vaši pomoc. Ten přinese nové šokující informace. A tak proč jste mi haly, proč jste mi to nikdy neřekli? My jsme nechtěli, aby se strápil. Sedáme ti ten dopis. Přijedeme domů a já ti ho dám. Zůstaňte s námi, toto jsou nebezpečné vztahy. Když má ty vědomosti, tak už má blíž k tomu, aby třeba využil tu laboratoř k tomu, aby tam něco udělal. Jako, jde to vůbec? Já vám rozumím. Já vám rozumím. Teoreticky by to samozřejmě všechno šlo, ale prakticky opravdu ne. Já si ty věci hlídám a počkejte, hlavou... Prosím. Učíte se vařit drogy ve školní laboratoři? No to pro boha ne. Vypadá to tak. Pro boha to ne. Jakub má teoreticky schopnosti. On by byl schopen možná i redukovat efedrin. Možná by byl teoreticky schopen
vyrobit ten pervitin, ale... No, nechejte pana profesora. Ve škole se to naučil, vyrábět perník. Ne? Ale jestli to dobře chápu, je to proto jenom, že je zvídavej, že vlastně opravdu... O to přece nejde, on se naučil na školní půdě vařit pervitin. Můžu vás opravit. Na školní půdě se nenaučil vařit pervitin, vyrábět řekl, cokoliv. Že by to uměl, teď jste mě to ale řekl. Ano, uměl by to teoreticky, protože v hlavě si to on dokáže spojit. Když to umí ale teoreticky, tak to umí prakticky ve chvíli, kdy sežene nějakou chemikálii, která k tomu je potřeba, já tomu nerozumím. A kde ale to sežene? No to já už nevím, to je jedno, ale když ho něco naučíte, tak máte jistou zodpovědnost za to, co se mu potom v životě stane. A to vy jste ve škole ho naučil vařit pervity, nezlobte se na mě. Tak jak to říkáte, tak je schopen vyrobit drogu. Je to tak. Víte, že máte větší zodpovědnost. Víte, že máte za Jakuba větší zodpovědnost než já. A víte, že ho znáte velmi málo, když jste schopni ho takhle podezírat. Já ho neučím vařit drogy. Já taky ne. Vy jste ho teoreticky naučil, jak se vaří droga. To se naučil sám. On tohle to dokáže pochopit, ne se to naučit. Ale chápejte zase vy, že on, kdyby se jakkoliv k těm drogám dostal a kdyby je, nedej Bůh, sám užíval, tak by byl hyperaktivní, výkonný, mnohem výkonnější, než je teď, ale když vy ho znáte, on je odborník na drogy, zřejmě. Úplně mimo. On se chová úplně opačně, než to by souviselo s drogami. Robil si třeba jinou drogu, která utlumuje, já nevím, ale vy učíte děti vařit drogy. No to neučím. Ne, já bych se zastal pana profesora. Vím, co nám chcete vysvětlit. Je to prostě tak, že to, že se někdo naučí a dozví informace a umí si je správně poskládat, ještě ale neznamená, že mu dáváte návod, udělej to a je přesně. To... V biologii se učí pitvat žáby a já nevím, co všechno. A dělá to váš syn? Kdyby pitval žábu, tak mě to nevadí tolik, jako když bere pervitin. Já vím, že vám to nevadí, ale na druhou stranu, on se to naučil ne ve školní látce, on se to naučil sám svou pílí. S vaší radou zřejmě. Trošku. Ne s radou, to není rada, to je osnova, učební osnova, to je součást chemické výuky. Výroba pervitinu. Ne, vy... jsem se to neučil. O výrobě mluvíte jenom vy. Eliško Arnošte, já vás chápu, protože jste opravdu v nelehké situaci. Já už jsem to řekl dvakrát dneska, jste vlastně zoufalí a hledáte příčinu toho, co se děje vašemu Jakubovi. Všemu tady tomu rozumím. Rozumím tomu zoufalství. Na druhé straně snažíme se dopídit pravdy. Pan profesor nám řekl, jak vnímá Jakuba. Teďka tam máme malý otazník opravdu od toho, co může být příčinou jeho chování. Sám nám vysvětlil, že kdyby to byla takováto droga, tak je spíše opak. Je hyperaktivní, je nabušený, jak se říká úplně, a nebude opravdu takový ten unilý, jak jste říkali vy. Honza nám řekl to, co já nám řekl. Já se právě chci zeptat, zeptejte se Honzy, jestli jsem je učil vařit pervitin. Honzo. V žádném případě, to vůbec, proč? To není výuka. Nebylo kdy. Vařit pervitin, co jste si to představil. Nezlobte se, pane profesore, i vy jste řekl, že je schopen vyrobit pervitin. Že ty znalosti na to má. Přesně. Tak, pan profesor připustil, že má tolik znalostí, že by to dokázal, kdyby chtěl. A tam bych se zastavil, protože víte, ono vždycky mluvit o někom, nemít ho tady, to je takové ošemetné. Já se pokusím, jestli třeba řekne něco nám tady v tom kolektivu lidí, který tu je, protože mezi námi je Jakub, který přichází. Jakube, já tě zdravím. Zdravím tě. Dobrý den. Jestli můžeš, posaď se vedle pana profesora. Já tady vezmu zase za své schody, ať vás mám všechny hezky pohromadě. Jsi si vědomý, proč tu jsi? Proč jsme tě pozvali? No, já jsem čekal, že s náma zrovna nebudeš chtít komunikovat. Přesto všechno, když člověk nemluví, tak většinou souhlasí se vším, co tady padne, co se tady řekne. A jestli nám to nevyvrátíš, asi si budeme myslet hodně špatné věci. Což na druhé straně, když se na tebe dívám, mladý, chytrý, inteligentní kluk, podle toho, co říkal pan profesor, co říkají rodiče, co říká tvůj spolužák, kamarád Honza.
Jakube, jsme si rozuměli přece. V čem? V chemii. Vždyť jsi byl tak šikulka, takovej šikulka, to přece nehodí všechno za hlavu najednou. Proč? Když jsi sem byl dobrý v chemii. Co pak už nejsi? Nemám zájem. A proč? Kubo. Kubo, prosím tě, tak řekni, zkus říct, co se děje. Jednou jsme tvoji rodiče, tak ti chceme pomoct. Tě máme rádi. A s čím chcete pomoct? S čímkoliv, proto jsme tady. Vždycky jsme vycházeli krásně. Já nemám zájem o vaši pomoc. A vždycky jsme byli pro tebe. První, poslední jsme dělali pro tebe. Vycházeli jsme krásně, tak aspoň řekni, co se stalo. A co jako by se mělo dít? Jakube, já do toho vstoupím. Víš, my jsme se dozvěděli před tím natáčením, že jsi pracoval na nějakém projektu a vlastně nikdo z nás neví, co to bylo za projekt. No, ale to je přeci moje věc, ne? Ale tak tvoje věc je to samozřejmě, ale já si myslím, že si rodiče zaslouží vědět, co se děje, jestli někde udělali chybu. Řekneš to chemický výzkum nějaký? Já říkám, že to je moje věc, to prostě nevím, proč bych to tu měl říkat, povídat něco. Protože nás to zajímá. Zajímáš nás ty, vzorný student. Jakube, když se řekne slovíčko projekt, tak zatím se dá schovat naprosto všechno. Tady, ty jsi teď v situaci, kdy jsi jako jeden z mála neposlouchal to, co se tady dělo, než jsi přišel, protože jsi to vlastně nechtěl poslouchat. Máme takové malé podezření. Podezření, že buď vyrábíš, nebo bereš drogy. Prosím? No ptám se tě. Ptám se tě. To snad nemyslíte vážně, ne? Já se tě ptám, tak mi to vyvrať. Tvůj otec mi řekl, že jsem tě já naučil vařit drogu. A můžete mi říct, proč bych pro Boha jako vyráběl drogy? K čemu by mi to asi jako tak bylo? No to bych rád věděl. No a proč kde bych já asi vařil mimo? Ve svým dětským pokoji? Jseš pokoj, úplně mimo, kde? Jseš prostě úplně mimo. Kubo, i to se dá řešit, pokud v něčem lítáš, tak to řekni a všechno se dá řešit, ale musí se o tom mluvit, když se o tom nemluví, tak jenom se nikam dál neposune. Jenom nám řekni, co se děje, jenom to řekni. Není, co máte pořád za problém. My ti věříme, my ti věříme, my tě nepodezíráme. Žijeme vedle sebe a ne spolu. Ptám se znovu. Mladý člověk je takovej, jaký je. Promiň, někdy mu to střihne v hlavě. Myslí si, že je pán světa. Já jsem se ptal na drogy. Jsou drogy, které jsou vlastně říkajíc možné vyrobit. Ty bys byl ale veselej, ty naopak veselej vůbec nejseš. No přeci, kdybych se dopoval asi nějakým perníkem, tak jsem nadupaný a hyperaktivní. No počkej, oni existují drogy, kde no, naopak bude skládat třeba heroin. Nějakou, vypadám snad, že si něco píchá. Máš dlouhý rukávy, já nevím. To můžete podívat, ne? Tak jako vidíte tam něco? No nevidím, no, nebudu jako tě zkoumat. Přesto všechno, vždycky má něco, nějakou příčinu. Jsou to holky, špatná láska. Kubo, mluv. Podívej se na svoji mámu, když má starost. Řekni, co tě trápí, pro Boha. Víš, já nechci Jakube, vůbec používat příměry, které třeba vůbec nejsou pravdivé, ale tím, že člověk přestane komunikovat, tak všichni dospělí, včetně mě, včetně lidí v našem týmu, si budou domýšlet věci. Budou hledat tu příčinu změny chování. Jestliže to nejsou drogy a vyloučíme je. Protože jsi byl bezradný student, jedna věc. To, že to není holka, je druhá věc. Můžou to být kluci. Může to být cokoliv jiného. A dokud to nevysvětlíš ty sám, tak vlastně je to pořád jenom velký otazník. A je to trápení pro maminku, pro tatínka. Nepřemýšlel jsi nad nimi, že jim ubližuješ? Jakube, stýkáš se s někým? S kým bych se jako stýkal? S kýmkoliv. Máš prostě, najednou si přestal se stýkat s Honzou, se spolužáky. Nekomunikuješ s nikým. Komunikuješ vůbec s někým, aspoň s jedním člověkem? Na trénink nechodíš, když to tak miloval. Proč si všecko hodil za hlavu? Všecko, v čem jsi byl dobrý, hodíš za hlavu. Proč, prosím tě, Kubo? Nikdo neříká, že něco házím za hlavu. To tvrdíte jenom vy. Podívej se na sebe, jak se chováš, jak mluvíš.
A co jsi tedy nehodil za hlavu? Kubo... Prosím tě, Kubo... Co děláš ve volném čase? To nikoho tady z vás vůbec nemusí zajímat, to je přece ale mě moje. To zajímá. Jakube... Já jsem skoro plnoletej. Jakube, skoro plnoletej, ale mě to zajímá. Mě to zajímá a jestli to neřekneš ty sám, tak to klidně řeknu já. Protože no, my jsme v tom našem pátrání dokonce šli tak daleko, že jsme našli ještě jednoho člověka, kterého určitě znáš. Nevím, jestli ho znají rodiče do detailů, protože ty si ho vyhledal sám. Je to taky profesor. Tentokrát je profesor, který rozumí biologii a genetice, pan profesor Selecký. Znáš pana profesora Seleckého? Znáš pana profesora Seleckého? Znám. Znáš. My jsme se s ním spojili. Je pravda, že teď je na sympóziu v Tel Avivu, takže nemohl přijít. Na druhé straně já jsem s ním docela dlouho telefonoval. Hrozně tě chválil. Hrozně tě chválil. Říkal, že byl strašně překvapený, že takto mladý kluk se zajímá o věci biologie, genetiky, tak, jak se zajímáš ty. Potvrzuje přesně to, co říká pan profesor Mrázek. To znamená, že jdeš do všech detailů, že chceš znát všechny souvislosti a říkal, že ho překvapovaly otázky, na které se ptal, protože žádného tvého vrstevníka to nikdy nenapadlo. Tak já nejsem každý, ne? To je hezký, to je pravda. Ale je vidět, že jsi hodně chytrý. Připustím třeba tu alternativu, že tě začala zajímat biologie, genetika víc než chemie. Už tě nebaví chemie? No ptám se tě, baví tě chemie? Ježišmarja, baví mě chemie? No. Nevím, proč by mě neměla bavit. A proč jsi pověsil vlastně na hřebík? To každý, to mě musí zajímat jenom chemie, to se nemůže zajímat o biologii, genetiku. Vždycky člověk, když ho něco baví, tak se tomu věnuje. Neříkám, že se nemůže věnovat něčemu jinému, ale jestli jsem to já dobře pochopil, a říkám, byl to jenom telefonický hovor, tak ty jsi se úplně urputně do toho oboru ponořil. Takže vždycky hledám nějaký důvod. Já nebudu předstírat, že u nás máme takové kouzlo, říkáme mu detektor lži. A je pravda, že se ptáme lidí na otázky, které nás zajímají, tak, aby nám odpověděli a my zjistili, kde je ta pravda. Já tady takové jedny výsledky mám. Děkuju. Asi bych měl uvést na pravou míru to, co bude mnohé zajímat. Že ty výsledky tentokrát se, Jakube, týkají tebe. Sledujete příběh Jakuba, který se náhle uzavřel do sebe. Když se zeptáme teda, jak se má, třískne dveřma a zase se zavře do pokojíčku a nic se nedovíme. Jeho rodiče se obávali, že důvodem mohly být drogy. Vy jste ve škole ho naučil vařit pervity, nezlobte se na mě. Víte, že ho znáte velmi málo, když jste schopni ho takhle podezírat. Vy pan jste, že si něco píchá. Máš dlouhý rukávy, já nevím. To můžete podívat, ne? Tak jako vidíte tam něco? No, nevidím. Náš tým však udělal testy na detektoru lži. Já přece nepotřebuji detektor lži k tomu, abych věděl, že mi lžou. Výsledky přinesou šokující odhalení. Tady nikdo nic. Už za chvíli v nebezpečných vztazích. Asi bych měl uvést na pravou míru to, co bude mnohé zajímat, že ty výsledky tentokrát se, Jakube, týkají tebe. Ale my jsme se ptali tvých rodičů, Elišky a Arnošta. Uf.
Jsi připravený si poslechnout první otázku, na kterou jsme se ptali? A k čemu? Ne k čemu, aby si věděl. Kubo. Člověk by měl vědět. My jsme se ptali, jestli ti rodiče někdy úmyslně znevýhodňovali nebo ti někdy nějakým způsobem vědomně ublížili. Prostě se to někdy stává v rodinách. A oba zhodně na tuto otázku odpověděli, že ne. Náš detektor lži vyhodnotil tuto odpověď jako pravdu. Rodičům jsme položili i druhou otázku. Zeptali jsme se jich, jestli před tebou mají nějaké tajemství. Oba řekli, že žádné tajemství nemají. A náš detektor lži vyhodnotil tu jejich odpověď Eliško Arnošte jako lež. Já přece nepotřebuji detektor lži k tomu, abych věděl, že mi lžou. Počkej, ale v čem ti lžou? No úplně ve všem. Jak Kubo, úplně ve všem? Kubo, Jakube. V ničem nelžem. My ti v ničem nelžeme. Eliško. Tady nikdo nic. Jakube. V čem ti lžou? Od dětství lžou. Já vůbec nejsem jejich syn. Kubo. Počkej, to mi vysvětli, jak se toto 17-letý kluk dozví. Řekni mi to. Kde došlo k tomu impulzu? Já debil jsem se snažil udělat projekt, zjistit. Jak je možné, že těmto dvou lidem se může narodit prostě člověk jako já, kterým vůbec není ničím podobný, a pak prostě v obchodě paní Bláhová mluvila něco o tom, že já nejsem jejich syn, tak jsem se o to začal prostě zajímat. Kubo. Kubo. Našel jsem svoje skutečné rodiče, ale ty se mnou nechtěli Kubo. Ani mluvit. Počkej, ty jsi šel tak daleko, že jsi našel svoje rodiče biologické? Ano, ale moje vlastní máma by zabolka dveře před nosem. Eliško. Kubo. Víš. Když to je jedno, já se mám asi cítit. Kubo, my jsme ti všecko chtěli říct, až budeš velký, až ti bude 18 a my jsme prostě si tě stejně domů přinesli jako miminko a byli jsme strašně šťastní, že tě máme a seš náš a vždycky budeš. Celý život vidíš, jak jsme se k sobě chovali, jak to bylo super, přece. Proč bychom něco hráli? My tě milujeme. Je pravda, že nejsi náš, že jsme tě adoptovali, ale... Ale je náš. Ale samozřejmě, že je náš. No tak proč jste mi hali? Proč jste mi to nikdy neřekli? My jsme nechtěli, aby ses jako dítě trápil, ale jestli chceš, přijedeme domů. Máme napsaný dopis, který jsme napsali těsně po adopci, že ti ho dáme v 18, až ti bude 18, až budeš dospělej, předáme ti ten dopis. Přijedeme domů a já ti ho dám. Jakube, já myslím, že ti může pomoci ještě jedna informace z detektoru lži. Protože my jsme se tvých rodičů, tvé maminky a tatínka. A znovu chci říct, jsou to tvoje rodiče, kteří tě od malinka vychovávali. Je to tvoje máma, je to tvůj táta, nezáleží vůbec na tom, kdo tě udělal. Jsou to rodiče, kterým na tobě záleží. A my jsme se jich ptali, jestli tě vlastně vždycky milovali a jestli tě milují. A oba okamžitě, zhodně řekli, že ano.
Kdyby tam byl jakýkoliv postranní úmysl, tak věř mi, že ten detektor lži to pozná. Kubo, říkal jsi, že budeš za chvíli dospělej. Buď dospělej. Buď dospělej chlap. Běž k mámě. Jestli toto je ten dobrý konec, jestli si to všechno budete moci umět vysvětlit a jestli se vzájemně pochopíte, jakože vypadá, že ano, tak potom moc děkuju, pane profesore, vám, že jste přišel, protože já si toho moc vážím. Já si toho vážím. Děkuju moc. Honzo, děkuju i tobě. Někdy se mi chce říct, ach ty naše děti. Ale je důležité pochopit někdy i ten jejich život, že mnohdy mají spousty otazníků, na které neznají odpověď. Já doufám, že ten dnešní příběh, který dopadl jako happy end, se bude opakovat velice často a těším se na vás u dalších nebezpečných vztahů. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou.